80. mise, kluci. Poslední mise teda. Tak se na to podíváme. Jsem sám na pustým ostrově, mám 3000 a kluci mají 40 000. Ty krávo. Se snad posrali. Tak nechali mi tady něco. Tak jako samozřejmě, že mi tady vůbec nic nenechali. Takže úplně luxus. Přemýšlím jak na to. Tak. No, tak to bude teda záhu. Kreténi, oni půjdu s katapultama. Kalif, vlk, vazír. Tak. Tak, no uvidíme. Jak se k tomu dopracujeme. Každopádně to chce kuše. Ty krása, tak jako jim dá 40 litrů, jo. Jsou to upadli, ne? Dementi. Jak jsem se právě přežral. Tak. Prčít. Rozumějí postavit. No, stejně to pořád není rozumně. No, to už lepší. Tady to zkusím uzavřít. Neuzavřem to do prdele. Tak tady postavíme tohle. Tak, to snad bude. To tady už to uzavřem, neuzavřem. Jenom jednu. No to nejde. Tak. Vlastně super, a co tady mám jako teďka dát? Jste upadli na dementi. Dobře, to mi postačovalo zatím. A kluci do práce. Čas tady budeme živit. Taky dobrý. Dobrá otázka. Tak. Jedno toto. Koupíme teda 20, 25, no, snad to bude stačit. 4. Tak, věž. Samozřejmě co nejdál, že jo. Zde musím bacha trochu. A my jsem na kraj. A my tam prák. Postavíme toto. Aj. Dostřelí sem trochu. Necháme to prašit. Prašit sem. Dobře. Tyhle to bude velice náročný, velice náročný. Tak, čím víc. No jasně, tak tady se Kalif postaví, proč ne, že jo? Zničit, likvidovat Roši. Tak. 8, jo. Málo. Tady. Další 6. Potřebuji jich hodně. Štítu tady budeme potřebovat kotel. Tak, dobrý. Dobře, kameny zatím necháme. Uvidíme, co tady ten dement jako zbůra. Zabet.
tyhle no chulína. No, dneska co uní. No, prásně, dělej. Tak, no, tak je hodnej. Nepostavíme ti nic, protože nemáme co, nemáme třeba. Tak, jedna farmička, co? Škoda. Škoda, že jenom jedna. To nevadí. A za chvíli děláme. Tak. Pět těchto šulínů. Máme trochu kamené. Koupíme tam nějaký oheň. 20. To by stačit. Tak. Tak, jdeme. Teda to postavit. Šildy, útok, předu. 25 sem. Taky sem. Nemám penízky. 7 muničníků, šupky, rupky. Hned sem, tak můžeme jít rychle na 40. To bychom měli tak skromně. 2, tak postavíme 2 sem dozadu. Kamenolomy, že jo. Tak. No a teď jako přemýšlím, jako se s tím, že jo. No prdele, práce. Zapeklitý, zapeklitý. Už jsem se potřeba dostat tady k tomhle zelenýmu. Můžeme ještě zkusit teda dělat tady vodní kanál. Ne, uvěřit do prčic. Takže to nepotřebujeme. Proč? Protože... No, zabít to posledního, tak. Protože u věže to nemůže být. Tak, tak. Třeba. Tady tak, no dobrý. Zastavíme tohle. Tak. Kopat kucí, šupit to presto. No, můžeme zkusit. Když to tady postavíme, tak mi to netka bude bombardovat, si myslím. Uvidíme. Tak, kolik? 1, 2, 3. Jo, 3 se nalezou. No, a tady někdo po mě střílí. Aha. Průser. No, tak. To je dobrý. Asi zřejmě. Tak, zbouráme schodiště. Dobrý. Rychlým postupem času. A tohle za chvilku. No, tady nepostavím ani kámen, že? Jo, něco. Možná. Ne. No, tam nedošáme prostě, no. Což je škoda. Ty za chvilku zhoříme. Takže tohle prostě budou hrát. Co je, kde jsou vrchní kopači? Vrchní kopač mu se nechce. Tak, chceme tady, jedna snad bude stačit. Jedna na kolik mám 34 lidí. Tak. No, je to fakt dobrý, že katapultům se hodně vyhneme. By thunder, what a disaster! Recruits needed, sire. Tak jelikož nám vůdu nepostavíme, tak to zkusíme trochu opravit tady. My warriors have failed me. Tak. Kopej. Vy taky kopat. Šup, nástup.
Zase si nějak kluci zletí. Zapte je. Opravdu tady potřebujeme jednu trasu. No. Tak. Abychom měli. Tady máme zatím klídek. Super. No. Koho zlikvidovat? Nízára. Prvního. Tak to kluci, kolik máte? Ty vole. Vazír. Modrej. Který je modrej? Ten nahoře. Tím se nedostaneme jen tak. Nemůžeš za chvíli budeme muset doplňovat, čo? A ty jednotky prostě stačit nebudou stačit jednotky. Deset. No už to začíná. Kurde. Jdem, vlastně to. No. Narobíme to tak. Král bude bezpečí, pěkně. Už je tak pojďte tady dolů, ne? Pojďte tak, kde byli nahoře. S tom asasíní zase co? Nedaj vám spát. Tam prostě vtrhnete ve vší síle a... No, běžte. Můžeme rychleji, když jsme 80. Třeba budou útočit kreténi. Oj, bože na ně. My date farms wilt, my camels grow barren, and you, well, I can at least do something about you. Ty kretenské asasy mě pustí do něj ruší. I will strike you down. Už jdou. Pokropte to, hoši. Zapte to, do prdele. Už jdou na moje. Uf, tyjo, to bude tak tak. Uši. Víte, co jste způsobili? Tady postavím asi jednu věž. Tak, aby se neřeklo, byla podpořená. Dáme tam... Tak. Šest kuší. No, nestačí. Pět. Šest. Jsme vleze. Dobrý, tak. Taková věžička, abychom podpořili tady tu dole trochu. No, buďte to. Tady pojďte kopat, vrchní kopači. Evončo. Tak, buďte rychlí, tak. Hodní kluci. Buďte hodně rychlí, aby vás nikdo nemohl sundat. Už mám tam další várku. Tak. Tady pro hezky. Taková jedna věžička. Další věžičku postavíme tady nahoře. Tu můžeme postavit velký věže. Že jo, tyhle stojí málo a na ně se dá taky. Myslím, že postavit, nebo ne? Jo, dá. Takže... Jedna...
4 věže. Ne, že bych jako chtěl opanovat nějak extra sílou, jo. Nebo obranou, ale prostě jenom tak, abychom to měli podpořený. Tu obranu samozřejmě. A kluci do práce, máte co dělat. Jestli tady se nevypadně, to oni tam stejně nedostřelí. No, stejně nedostřelí. Jenom tak nějak to tady kropit. Se neřeklo. Nejsou penízky. No, chtělo by to, samozřejmě by to chtělo popsinky, že jo. Popsinky nejsou, tak... Jsou peníze se... Už jsou... Tak... Stavíme pořádně hromadu. Já myslím, že... Zkusíme to kecat. 34 to měla stačit na hospoda. To zkusíme. Tak. Na hospodka uvidíme, jak to půjde. No. Pět tady dopředu. Dalších pět sem. Dalších pět sem. Tady. Tak. No. Tam pošleme trochu jednotek zase, abychom to podpořili. Tak co? 88, to je 6, takže ještě jedna. Doufím, že to utáhnou. Vedneme. Na 8 daně. Makej, buštíčku, makej. A do prdele. No, už to tady dopověží. No, necháme tady krále jen tak v samotě. Pošleme to na tu první věž. Tak podpoříme trochu obranu. Tohle švinka musíme bránit, jo. Musí makat, jak dívej. Sice sám, ale musí makat lépe, mi to tady nešlo postavit. Kdyby si seď, ale makej, jasný, hochu. Jasný. Tak, 10. Dáme kameny. Uděláme 10 kuší. Prodáme železo. Máme další 3 kuše. Tak, kolik tady máme? 25, 13. Dobrý, tak. No, klidně to tam. Naruchejte. Tak. Tak kolik máte peněz? Ty ti sráčo ještě vydávají prachy? Cože? Úroveň je těžký. Tak, měníme taktiku. Co nemůže? Co sem taky ne?
daleko. Do prdele. Proč jsem potřeboval katapulty? Dám to sem. Tak. Dobrý, tak jdeme dělat útok. Něčeho prostě musíme vařit. Takže. 6. Jo, králíka. Králíka můžeme někam zastavit, co? Tak třeba tady na kraj zastavíme. No. Tak králi utíkej úplně kam. Na konec světa. Takhle tě pěkně zastavíme. My se k tobě ti sráčové nedostali. Když jo, tak to s tebou budu muset rozdat. Když už budu opravdu v koncích. Znamená se nemusíme starat o krále. Tak. Pěkně ho máme zastavený. No jo. Ještě tam dáme dvojitej vál. Si ani neprdnou. No já to vidím, že za chvilku mě rozbijou, takže v pohodě. A když ne, tak budem dobrý prostě. Tak. Dobrý. To by bylo tak co, kolik? Ještě 7. Nej 7, tak pro všechny. Tak, mám 25 štítů, pěkně. Rychleně jde testovat. Už zatím dělám na katapulty. Zkusit to s katama. Si prostě projdeme a obstojíme. Tak. Jenom prostě můžeme propustit. 21. Něco mi vyhorali. Jo, ne, nevyhorali nic, jsem se lekl. Tak, očišníci na koních. Moment, to posílá všechno tady. Radu. No. Tak co? Já jsem hrál. Já mi to nocel pravidelně, tak oni budou něco dělat. Ale... No, uvidíme, zkusíme to, jo. Tak přidám ještě jednoho. A koupíme mu občas nějaký to obličko. Tak. Máme tohle. Co víš, drží. Je to dobrý. Pořád hezky drží. Tak, to máme. Naše jednotek. O prdele práce, ty čumte na to, to je nemožný, co? F prdej, ty hoši. Hoši, prostě prachy jim neubývají ani za boha. Co jsem dělal ten Richard, ty jsem sislý somrák jeden, ty. No jo, ty těží jak divý. Ty krása. Ty už se začal stavit tady. Dement, ne? Trochu. No, musíme, tady ze zora půjdeme útok na tady tohle sráče dole. Postavím katy, ho tady vyčistím. Sráče. Mě nasere. Chtěl by to něco víc. Moc pomalý, já teď se nedostanem, že jo. To je to. Moc na tom nasrání.
Tak si popojedem trochu na další věžičkou. Jednu pustujeme se, druhou jsem dopředu. Bojové k zauzení, to je tady startují útoky, že jo, takže... A tyhle jednotky, co jsou vzadu, přehodíme dopředu. Samý zkušema. Takže se nad kuše. 10 kuší, to postačí, doufejme. Tak. Jak říkám. Jedna mrcha dopředu. Druhá nevedle. Tak. Máme tam praky. Jedem. Tak. Stejme tam. Musíme pošoupnout dolů. Tady. Tohle taky dolů. 25, kolik je tady štítu. 22, dva jim seberem. 2, no tak. Víc. Ještě jeden. Tak, kolik je tady teď štítu. 17, 15, bude stačit. Už je dopředu. Tak, zpomalíme hru. Úplně pijí. Tak. 4. Tak. Takže. Musí sem. A musím zpomalit. Musím trochu zrychlit zase. No, tady to jako udržíme, to bude v pohodě. Se jedná o to, aby byly ty praky. Vlastně necháme pálit sem třeba, že jo. No tak. Už tady máme kuky. Tak, teď můžeme ubrat. Ne, nemůžeme, až to se vyzabíjí prostě. Tak, teď zpomalíme. Tak. Na skoku jsem na půl. Jsem napředu. 30 sem. 25 sem. Tak. Je tam trochu. Tady je trochu zábavy. Tak. Můžeme to zrychlit. Můžeme to až na 90. Dobře, oni to můžeme oprásknout. Trochu to zabetonujeme. Aby nedošlo ke ztrátám. No a tím úplně budu muset chodit vrchem. Tak, dobrý. Je to dobrý, ne? Kolik tady je 7? To je málo, ale tak prostě. Ah, někde jsou tady, aha. Dobrý. Máme čistit sráče. Tenhle katapult, myslíte si, že dostřelí někam sem? No ty bláho, to má krásný rozptyl. Tak tam budeme botit, ne? Co tenhle? Mohl taky začít tady tu sráče botit, co? No, tam pobotíme. Tak. No, říkám, to stačí zase na chviličku. To je ty dva tady. Co ty jako je, pardon. A jako nebudete dělat, jo? Ne. No, kolik máme kvilek? Co jsem pořád málo. No. Pomaličko, ale jistě. Tak. Jo, masírujte ty sráče. Já se tady neohřeju.
stocks are too low, sire. More gold is needed. Nejsou penízky, aha. Přemýšlím, jak je... Jo, tady má, tady to tak pěkně půjde. V pohodě. Cený zár, kolik máš? 14 000. No. 24. Ty vole, oni procházejí docela daleko. No, tak musíme koupit ještě 15. Aha, tak puser. Puser. Ale sám se stačí teda na vyčištění. Teď ty katapulty. A 20, 15 aspoň. A 4, 1, 2, 3, 4. Osm, máme 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13. 13 teda postačí. No. No, tak to je nic. No, prdele. Musíme někde ubrat. Neuberem nikde, no. Prostě to zvládnem. Nejsou penízky. Mám kotel dřeva. Tady možná prodávám. Ne. Ty blbé. To je potřebu. Zase jsou peníze. Co prodáme? Nekoup, my rychle sem prodáme. Už se nám to tady stupňuje, co? Tak. Dobrý, takže bych šel opravdu z téhle strany. Tady bych udělal útočnou frontu. Tak. Jednička. Trojka, ale bychom potřebovali. No, to asi rozpustíme, potřebujeme prostě nějaký asasiny. Jak to do prdele? Ty katapulty dělají hodně, no jo. No, ještě... Tady mám málo... Prdele... Ne, já prostě potřebuji nějaký asasiny. Pěrý na krále stačí, nebude stačit aspoň 8. Se určuje podle síly, no. Prdele. No tak, slušný. Se nám zvedne akorát žrádlo.
Dobrý. Tak jdem sem. You are the sixth greatest lord. Catapult ready, my lord. Nentabe. Lámen esra. On zůstaňte, se taky stáhněte. Chcete na něj, no. Katy přijdou. Tak, Katy už na místech. Jsou na místech, tak co? Kterou věž můžete zprásknout? Kam máte dostřel? Tady. Jo, to je ono. Tak. Dobrý. Tady to pojďte zhodit. Dobrý. No. Zabijte. To sráče. No, pěkně pojďte. Jste hodně už. Tak jsem to líbí. Zajít i nahoře pojďit. Jo. Pojďte to tam. Jenom jeden, jo. No. Už má 10. Super. Se mi to líbí. Ještě bude ten kalif zajímavý. With your irritating presence for too long, it is time to brush away the flies. Ne, zrušit. Co to můžeme dělat? No, mě držíme zkrátka. Zráče. Tak co se sení, honem? Tady musíme to 18. To nás bude stačit, že pokryjeme. Čím je problém? Taxa. Bereme na 8. Tady má 4. Jo, všechno mají. To musím zpomalit. Aha. Dobrý. Tak. Uši, zase znovu, to samý. Budu rád. Tohle, no, buďte to. Tak. Tak co, tady to pustíme, ne? Pojďte nahoru. Tak, nahoře nám to chytná asi. Ne, asi, ale určitě. Ale se zároveň. Cože, kde mám jednotky? Do prdele. A tady chytnu nahoře, asi po mně. Dělejte, oši, dělejte.
Tady se to musí co nejrychleji zavřít. Nech bafnem. Uf, jsem se lekl. Tak, dobře. No tak tohle se radši jsme jako botila ty tak všechno. Ty se tam nedostanu. Ne. Takže ten je vybombardovaný. Já nemám penízky. Mám hromadu dluhů. Nikdo mě nemá rád. Tak, ještě jednou. Jedná mi po šesti, no. To dáme. No, tady to chvilku jenom pustíme, nepustíme to, prdele. Možná chtěl být nějaký prachy. Uvádějte to, dělejte, sráčové. Recruits needed, sire. Recruits need a message from the Emir. I have to put up with your irritating presence for too long. Tak, it is time to gather the flags. To bude mise zapeklitě dlouhá. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Myslím, že mi tam vystřelil ten sráč Kalif. Constructing siege equipment. Nentabr. A message from the Emir. By thunder, what a disaster! Oh, I'm so okay. To bude chtít ten roh pokosit. Tak, to my pokusíme. Dáme. No, všechno v pořádku. Aha. Ale jen maximum. Tak. Dobře, myslím, že zatím stačí. It's a rout. Shield ready. Jdem do toho samého, no. Tohle teda pohotíme jenom. Tak, musíme zautočit na Kalifa. Musím mu tenhle roh pobotit. A mezi tím sundat toho sráče vedle. Takže jednička. Trojka zůstává. Takže vydám čtverka, ale čtverka nechcípne. Myslím, že odsaď nikomu nedostřelí. Uvidíme, necháme se překvapit. Co jako udělají, že jo? Nevím, tady mu to zabijem. Dobrý. Once more onto the bridge. Dobrý. A message from the Wazir. Leave my castle alone, you wretched tin man. Tak, nějak to dáme. Dobrý, jedna vyžadové. Tak ta druhá. You test my patience. I will crush you yet. No. A message. Dobrý. Dobrý, tak by to mohlo projít. Tak, teď to tady odpráskneme. Lepší jednička, dvojka. Čtvrka zkusí kopat. My je pokrejem. Teď jsem musel obcházet. Tomu sáčovi se prostě nedostaneme, že?
Zkusíme to vyčistit. No. Tak, tady. Tohle. Můžeme jít zase zpátky, jo. Dobrý. To fakt bude strašně pomalé, nebo ty jsou tady sráčové do prdele. Jak mám zlikvidovat? No, to chce víc jednotek. Já mám asi vzít. První jsou nad Kalifa, jo. No, taky řešení. Ale ne s tím, když budeme defendit. Co je ti jedno, tak je dolost, ale prostě. Prostě to chce další a další jednotky. Další, že na mě přitáhne. No, paladiny je. Jsem v prdeli. Stockfile do toho. Prdele, musí zůstat. Kolik je? Kolik jsme? 262. 19 za 6, no to je fakt kotel. Kau, položím s Kataman, že jo, ale... Ty chce udržovat. No, ta armada je plná, že? Prostě ty to nedovolí víc. Sráčů. No tak, prás tam ještě tohle. No, tak co s tím mám udělat? Prostě potřebuji jednotky. Co neposerou. Tak. Čtyři. 16, no. 11. Kolik mi dovolí? Kolik máme? 301. Bych chtěl jednou odprásnout, pak můžu udělat větší armádu, že jo? No. Plno. Tak jdem to zkusit znovu. Leave my castle alone, you wretched demon. Tak ten je tady mrtvej. Ten je úplně zabitej. Teď jenom prostě Kalifa sundat. Shield ready. A message from the Caliph. Nebo i Kalife taky se dočkáš. Kolik máš na té Kalife? 200, ty jo. Parchante. Počkej, až skapeš. Tak. Jednička. Dvojka. Katy trojka. Nabijeme katy. No, tak jdem se šoupnout. Tak. No, už nemá peníze. Super. Tak to půjde raz na raz. Tak co, kde to pokusíme? Nikde. Bych chtěl nějak uzavřít. Pal. Jo, pal. Ne asi. Sparta, vole, Praha. Stop, stůjte, Katy.
počkat, když jsem zmaninou. No. Trochu posunem. Tak. Onem. Tady. Tady. Tuhle věž. A tuhle. A to tu věž. No, tuhle věž. Tyhle. Všechno to zlikvidujte. Úplně všechno. Poslední by to chtělo, no. Zabít. Nebudeme ho tady. Tak, poslední věžičku. Zapte tu věž, honem, honem. Kluci. Tak ještě vás posunem. S tím s... A do prdele. Ty vole, na formuládě. Jako bych to neříkal. Likvidujte to, ne. Jsem se vychytří. Tam asi nesmíte co zastavit. Tam pošleme nějaké jednotky. A jich bude víc, jo. No, jedem. To snad bude stačit. Tak, pojďte sem. Vy tady můžete. Tady můžete ládovat a asi několik máme tady. 16, to by mohli zabít Cliffa. Když ne, tak pošleme další. Takový menší pád. Další ne, kudy to leze? To jste posrali. Tak. 29, zabít. Jako jste to, doufám, že... Jo, zabijem, hráme. Tak, tak. Potřebujeme tady tyhle bubinky. Do prdele. A message from the Emir. By thunder, what a disaster! Honem, honem, honem. Něco musíme dělat. Zabijeme dalšího. A do prdele. Ne, moje armádička. Moje malá armádička. Tady. Do prdele, to jsme posrali. To tady potřebujeme zabrát. To potřebujeme zabrát. Musíme sem prostě... No tak, krutý. Kdyby to nepřiletí sráčové, tak... No. Hustý.
No, musimy domyślić nieco. O. Tak, gramy do kupy. No to aż szujno, już muszę takie położyć. Not enough goods. Molay. Recruits needed, sire. Biamrik. Ila nihayat al-ard. Sumukum. La man afra. It's a route. Ma afyaba. Nantabir. Ma huwa rihanuk. Nahnu abqal. خيولنا جاهزة سنحفر بركوبات سايك اللي تم أساسين سروم شيء سروم مستشري بأمرك اركب في الريح سموكم موين كاتبوب كاتبوب ريدي بامون ننتظر jako nie możesz ją... Musimy przydać tutaj do policzni. Potrzebujemy widzieć. Widz, a widz, a widz, a widz. Proszę, asasyny. No, jedem, jedem, jedem. Tak, jinak jsem se přežal, večer byla jako svině. No. Tak, pojďte, odpráskneme. Bravely done! You fight like a man! Proč si nekopete tady? Se bude blbý jak tak, že jo? A message from the Nazir. Sakitor river grass. Já jsem nechal ještě vyjít. No, pokupej to tady, tady, tady. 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 Dělej. Tak tady. Ty sráči jeden blbej. Tady. Tam nemůže žít, ty vole, tě zabiju. Jsi super dement, ty vole. Tak, do prdele, už mě hodí. Ne. Vyhoňte ty sráče. Pohodě, jak vám si jim dostane, že jo? Ajajaj. No, v budově. Prčí, to už chci skončit. Tady mi to prostě. Rodina v té blbci. Co na tom nechápete, dementi? Až to bude, tak se pustím do další frajeru. Jo, ten tam má hoře, to je prdeli. No tam nějaký jednotky akorát. Proč to děláte tak dementně uši? Tak nenávidím. Chtěl bych to musíte dělat složitě. Si to mě nestačí, ti řeknu, tady to vyháš, tady. No. Tak jsem. Zabijem ho. Polovina je pochcípa, než tam dojde, ne? Ne, to se divím.
It's a rout. Tak. Fajne. No. Je tu hej. Tohle zaděláme. A tam se rozrosteme. Potřebujeme vyvednout obrat. Tohle můžeme zabrat. Tak tady lítejte jak magoři. Tak mezi tím můžeme zase vyrábět další armádičku. Zdlužíme vám to. Tak. Tady tohle musíme zabarikádovat, nemůžeme tady, tak. Ah, nasrte si jim pové. Další várka. Co pak něco, ničem moc, tak si... Důvod, protože nejsou. Není chmel. Tak, tady to zakopejte ještě oší. O, to dáme. Tak, co tady postavíme? Určitě jedny obsinky, dvoje obsinky. Jedny obsinky. Dvoje obsinky. Tak, teďka nějakou farmičku. Tak. To můžeme taky zrušit. It's a route. Al-Hisan said you be amri. Kirby, Bahamna Tunzal. Sumukum? Mustahil. No to zvykli, víte, my to tady zabíráme. Žádný odmluvání. Sráčové. Tak tento katapult můžeme nasměrovat sem. Tak. A teď vás můžeme zásobovat. Ještě to tam nemůžeme postavit. Jde muši, tady mi to pěkně zastavte. Můžeme zvedat. Všechno můžeme zvedat tak. Obcinky už budou. Tak. Obcinky můžeme nakoupit zatím. Vše bude dost. No, už se to množí. Tak to musíme defendit. Dobrá, tak já to tady něco postavím teda. Tak to jsem si pomohl. Už já vás zastřelím fakt. Vás stavit neumíte ani. No, tak vyjďte to. Mějte se šoukněte, tak. Tady zastavím jedna. Druhá. Třetí, dobře.
stačí pěkně hezky. Tady se dostanu a do prdele, a do prdele. No, přišla armada spásy, že? Čuráci, kreténi. Byl jsem zahnán. Byl jsem zahnán. Musím umřít za každou cenu, tyjo. Přece odsaď neodejdu, ne? A message from the Emir. Oh, really? Better do something about your bothersome presence, I suppose. No. Tak. Tak pojďte uši. Dráte. A message from the Emir. By thunder, no, what a disaster. Ránu. Za chvíli. Excellent. A jak lidi to tady zbývá? Co tady? Třeba. To je dříč, jo. Musí říkat skoro jako cikán. Co tohle? To se ti nelíbí? Ne, ale tam to můžeš. To je v pořádku. Víc to chce. Víc jednotek. 6, přidám ještě jednu. No, se přehnal, co to nevadí. Už se můžeme zvedat trochu. Můžeme se zvedat, protože máme dostatek peněz. Můžeme nakupovat. Sům. No, přikulte tam soudky píva. Prasata. Dobrý, ti už maká jak diví. Teď to tady zastavíme. Tady a tady. Tak, super. Se mi líbí. No, tam musíš dojít. Do prdele, tak jsem... Já se dostanu. Uši střílejte to, vůbec s tím nic neděláte. Musím se našlo nahoru, no. No, jsme se pozaru, že jo. Oni koně tady zařve. Ty vůbec nestřílíte. Potřebuji to střílet. Co když tam pošleme koše, co? Taky vás napadlo? Mě to taky napadlo. Brání to tam košema? Zajímavý. 10 kuší. A message from the Emir. Oh, this is easy. No, no, tak jsem po kubilkách. No. Tak co ten dříč tady? Tak škoda, no. Trochu to poškádlíme. Wolfiku. Na mě tady otravovat. Sráč jeden. Kuše, kam dáme kuše? Kuše dáme sem. 10 kušínku pěkně. To kropěj. Tak, vy můžete jezdit. Tady zádu pěkně. Pušem tam ještě poslední 15. Oni to pěkně udělají. Penízku máme dost teďka.
Ale chcę to makat. Wczoraj mu zlewo. Kurczę, to mokra pomóżą. Dole, to podpożyjmy. You are the third greatest lord. Jak se mi to líbí. Už je to už nemusíte, to ještě nemusíte stavět. Spíš pojďte sem tady tuhle díru ještě. Zadělejte to. No. Jak se mi to líbí, jeden blbec to musí udělat, že jo. Ha. Tak no. Tak jsem si to nějak přestavoval. Ty krása. Bude to várnička. Once more onto the bridge. Tak. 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 Not enough work is available to run this building. Dostanou se k ní, dostanou. A message from the Lionheart. The desert is a cruel place to fight. Tak, tak, tak. Are you sure you have the heart for it? Dostanou se k ním. Zlehka. It's a rout. Bychom měli. Můžeme přidat ještě jednu tuhle kamenolomy. Tady budou mokra diví. Tak. Ty bláho, tak ty věže pěkně co to je, co? Celou hru snad tady stojí, co pěkně pořídli, ale můžeme do finále. Můžeme do finále. A vlk, vlk bude muset padnout. Padní komu padní. Co dole nějaký? Železa. O, jedno. To je v pořádku. Pošleme tam kotel indiánů. No je to zlouhavý, jasný, ale tak hoši, kudejte náročný jak kráva, vidíte, to je další armáda. Jdou do mě. Tak kolik? 67. To je slušný. Pár asasinů. To uděláte někdo rychleji, tak mi pak dejte vědět, jo. Rád se s někým o tom pobavím. Kdo to udělá rychleji, jo. Protože tohle opravdu je velice náročná hra. No spíš mise, než hra. Tak co, kolik máme? 390, ne, je to lepší. Uši. Tady, tady, tady jdete. Tady a tady mám. Kolik tam jako byl? 99, no. Bude hodně zlý, co jak mě pokropí prakama. No, už to je arma. Armada je plná, tak, myslím, že stačí. Takže. Nemám stejně penízky. Na katapulty, takže 65, kolik použijeme, 30, takže 15 katapultů a 30 štítů, to je dobrý. Tak, už mě z toho klikání byly ruka, chtěl říct fakt. Constructing siege equipment.
to put, ne? Constructing siege equipment. Máme kolik? Kdo tu hádne? 1200 bare. Přece. Máme 2200 bare. Máme 2200 bare. Trojka. Teď to všechno dáme dohromady. Počkáme, až to vystřílí. Jo. Už je po nich. Hustý. Ať, nemáme. Máme žrádlo. Už jim neserte mě. Hustý něco. Tak co, Emira nebo plachetku, spíš plachetku, nebo plachetky ne. Mám vodu zase všude. Má hodně peněz. Jmenuji Emira. Kolik má Emir? Je 43 korun. Jsem bude pod prakama prostě, dohledu praku. Co se mi nelíbí. Jsme tam najedli, jsme sem najedli, zase pokropit ty praky. Fuj, zabít tu věž. Ej, onem. Castle, you attack me. I may be forced to do something about it. No. Musíme odjet. Tak, vodte to. Sice tady bude trochu pínavý. Ještě se zpátky. Tení. To nedáme. To jsme trochu posrali. To jsme docela hodně posrali, co? A message from the Emir. Things aren't going so well, are they? Still, never mind. Stalo se mi nechce. Když se stáhnu, tak to bude pěkně. Co děláte? Jsem to kapíte. Tak já jsem si neprošel. Ty sračky. Tak mu každý chodí pomáhat, ne? Tak Emir už je stejně mrtvý, že jo? Tak odsaď vypadneme. Něčo je málo. Ty krásu, tak jsme se tak vyhlíkatům.
Ty, kde vzal tolik jednotek, jsem se nevěd. Já už jenom byl na útoku, aha. Na útoku. No, tak já můžu tušit nohu, jo, vidíte, pan Pachetka mě pěkně pokropil. Takže, děkuji za pana Pachetku. Pane Plachetko, za chvilku padnete. Ještě jednou a lépe. Pročistili parchanti. Zase normální taxu. Tak je to dobrý, už mám prostě hlavně přísun peněz. Takže teď to jenom dokrát v klidu. Ne, Plachetko, to chcípneš. Sráč jeden. Nemůžeš srát. Že jsem tě vidím se zabil, ve. Znamená, že tě ve dvojce nezabiju. Tak. Tady armáda na maximum. Mám jen štíty. Nic. Ríša míša, kde útočí. Co si děláš, ty paní domů, vole? Až se odpočinu, sráči jeden. Ne, to jsem nechtěl, jsem to dělal. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Your grace. Recruits needed, sire. Co je zase, co nám chybí? Jeden, dvě. Aha. Jsem už divý, čo, když mě stíhají. Nosit pivo. Božralci. Božralci. No, ty se jem. Doplníme. Ukončit. Uši.